někde balit prach. A za chvilku bylo slyšet zřinčení zbraní a vědělo se, teď je nájezd, teď je válka a žene se na nás skáza. Ženy otáhly, muži se zabíjeli, no děti taky nějak pošly. Když zůstali mrtvoli, přišli vlci z lesa, přišli supové a likvidovali ty mrtvoli. I po velkých bitvách dřív zůstala příroda. Hýřila životem a tím taky nadějí. Lidi, kteří přežili, měli možnost utéct do lesů. V hustých lesích se mohli skrýt a věděli, jakým způsobem mají začít nový život. To dnes není. Kam by lidi utíkali? Dneska to všechno není. Lesy nejsou, hrady nejsou. Dnes je všechno plný jedu a vládne zoufalství. Není kam se utéct. Není místečka. A zůstává hrůza a beznaděj. Opominutej, je tam postavena nějaká kytka a podobně, ale žádný náhrobní kamen tam nebude. Až umřu, jestli tady umřu, to už je taky jedno, já jsem poslední, ten hrob se zlikviduje a prodá a pryč. Nic. Žádné jméno, žádný kámen, nic tam není. Vyrůstala jsem tady, jak všechny vesnické děti, s kterými jsem kamarádila, chodila jsem do všech chalup, chodila bosa, všechno přesně tak, jak vesnické dítě. Se sebou časem se to změnilo.
k mé velké osobní lítosti, protože jsem začala být sama osamocená a to trvalo nějak po celý život. Každou kapku vody se musí táhat ze psy, z obecné studny. Dřív jsem tekla samospádem, byl krásný vodovod, ale všechno se to zničilo. No, teď je to asi lepší. No, tady ten nepořádek, ty dřeva, to všechno, to se sem za dob války. Když tady přišla německá nucená správa úmyslně, umělecký nepořádek udělal, aby to nebylo tak nové. A potom za komunistů už. Nepochopím, jak to, že nás tady nevystěhovali. Byla v tom prozřetelnost. Naše hlavy jsou tak strašně malé. Jsme obě ruce, tak tu hlavičku v těch dvou rukou máme. A že jsme tady zůstali, nedá se tímhletím rozumem chápat. Ale věřím, že v tom byl smysl vyšší. To vše je stejně těžko vysvětlit. To všechno je nezdělitelné. Přírodu, tu jsem měla vždycky strašně ráda. Já mám ráda ryby, já mám ráda vodu. Tady je plno rybníků, plno vody. Každá žába byla něco pro mě, každá rybička. Takový úzký vztah k rostlinstvu. Potom tady bylo dávno víc zvěře. A byly tady takový jako chřástavové, jsou to, ty běhali, když byli převnu tepla po loukách, tady se to ozvalo, tam se to ozvalo. Symbioza s přírodou a i s lidmi. Úplná symbioza.
Máme tady na střeše čápy. To čápí hnízdo pochází z minulého století. Když byly teplý večery, tak kolem rybníků večer to bylo skřehotání z žab. A nebo i ve dne, když ten čáp přiletěl a sedl na okraje rybníka, tak bylo slyšet blunk, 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 blunk. A žáby koukali se dostat do vody, aby je ten čáp nechytl. Teď je ticho. Tak to bylo dneska hrozná rána pro mě. To je kus mý záliby, kus mý povahy. Tohle býval pokoj otce. Tady je jeho psací stůl. Můj otec byl, bych řekla, odchovanec staré školy. A když jsem byl jako větší, tak při vší své práci měl chvilku na to, že mě učil latině. A já jsem nesmírně vděčná. A když bylo po jeho lekci, tak jsem mu vždycky říkala, děkuju. Jsem hrozně prší a musí se to koukat, uchránit, co se dá. Rovně tak skříně, taky se to musí trošku větrat, ale bývá to tak naběhlý, že se to těžko otvírá. Tady na té posteli maminka ležela skoro 8 let. Byla nemocná, na deformující revma, byla nehybná. Byla jsem provdaná ve Švýcarech v 48. roce a slyšela jsem o věcech, které se zde odehraly. Já jsem se tak strašně rozplakala. Netrvalo tak moc dlouho, nějaký čas potom jsem jela sem a zůstala jsem tady s maminkou, který jsem dosloužila až do její smrti. Otec byl starý, jak se v každé obci musel hledat kuláka, aby byl potrestaný, tak otec taky mezi to padal. On byl starý a věděli, že jim tam brzy umře, tak otce pustili. Nakonec otec chodil rád se podívat ještě na svý pole a kde tam v botách na poli skonal. Tuto býval pokoj mého bratra. Můj bratr byl velký asketa. Tvrdý odchov jsme měli všichni a byli jsme všichni velice skromní. Můj bratr miloval Jižní Čechy. Nic mu nešlo nad Šumavu a na ty Jižní Čechy vůbec. A to obyvatelstvo Jižní Čech nikdy nebyl odtud odešel. Když pak přišlo vojsko a obsadilo větší část Šumavy, že nebyl přístup, to byla pro něho hrozná rána. Kristián taky byl zavřený, ale obec se z toho dostala, taky to zničení přírody, louky zavorané, zvěř vytlučená, ptactvo žádné. On moc miloval ptáky, a to zvláště malý ptáky, a těch bylo míň a míň. Tak je dobře, že odcházel první. Protože nevím dobře, jak byl obstál, kdyby býval zůstal sám. Já jsem dosloužila mamince, dosloužila jsem tatínkovi a dosloužila jsem bratrovi. My jsme si s Kristiánem kolikrát řekli, jaká je tady nádherná příroda. A co s ní dělají? Motýlu, co tady bývalo. Každým rokem ubyly motýlové. Nejsou. Není to. Takových věcí bude víc, ale lidi si toho nevšímají. Protože lidi vůbec nepozorují přírodu. To je jenom pro obživu a abychom se měli ještě lépe, ale jako opravdu, opravdu pozorovat a chápat přírodu
a klást si další a další otázky. To lidu neleží a teď něco hroznýho. Nejmíň venkovský lid. Ten nemá proto všecko vůbec pocit, vůbec smysl, protože je jenom ta obživa, co by s odpuštěním sežrali. Já jsem měla spolužačku a to byla dcera hrobáře. A když ten hrobář umřel, tak ona to dělala dále, já jsem se s ní znala. Tak jsem říkala, tak počkej, budeme to dělat spolu. A tak jsem tam s ní dělala na hřbitově, pohřbívali jsme mrtví a kopala jsem hroby a podobně. Mě to nevadilo, víte. S každým hrobem byly trampoty. To bylo málo, málo kdy, že to šlo hladce. Někdy pod 3 hodiny. Někdy, absolutně někdy. Když jsem kopala hroby, tak jsem kolikrát narazila na něco bílého, tvrdého. Myslela, no tak sádra, co to bude, že jo? Pak mi to bylo nápadný, že kolik lidí se sádrou přišli do hrobu. Pak jsem tady pohřbila jednu bývalou sousedku a ta ženská byla náramně tlustá. Tak jsem na to přišla. To bylo to sádlo těch lidí, kteří umřeli, který nezetlelo. A zůstala to jako taková boule nebo něco jako, prostě jako sádrový obvaz. Myslela, sakra baba, ta tlousta, ten tuk, to sádlo, že se tak změní na něco, že to, ještě jsem to tady jednou tady ze všich, který tam náhodou byl, jsem papa, pojď se podívat. To je to sádlo, co po ní zůstalo. Letos ty vlaštovky tak brzy odletěly. Proč? Má to svůj důvod, ono se to houfuje, kdo jim to říká. No, nebo čápy jsou všichni pryč už. Do 26. srpna bývají pryč, ale taky někdy i díl. No ale kdo jim to říká, co jim dává k tomu poput? To není žádná legrace, to není jen tak. To není jen tak. Taky by bylo slovo říct o nezdělitelném tajemství. A to tajemství může být pro slepě narozeného světlo a všechny vjemy, které jsou spojené s viděním. A žije, nebo hluchý, že nikdy pojem tónu nebo zvuku nepoznal. My rozeznáváme 3 rozměry. Veliký člověk Einstein přidal 4. rozměr, a to čas. Ale pro nás, běžní lidi, existují ty 3 rozměry.
Ráda se dívám na hvězdnou oblohu. Vidím mlíčnou dráhu, která se skládá z nesčíselných žhavých hvězd sluncí. Když na to myslím, že každé to, ta hvězda je vzdálená miliony světelných let a ten paprsek lítá a dotkne se mého oka a tam zhasne v zlomku vteřiny. To je z toho hrůza, zamrazí mě, pojímá se mi strach a hluboká pokora. Rozrušující city, těžce rozrušující city. Člověk má strach ze smrti. Jistě, že jo. Oprávněně. Protože my nevíme, co nás čeká po smrti, my odtud nepřicházíme a odtud odejdeme. Ve přeneseném slova smyslu bolí z toho hlava. To ne fyzicky, ale bolí z toho hlava. Nebo točí se z toho hlava. To vědění, že to všecko je pravda. A rozložit to v tom mozku není možný, jenom to vědomí, že to tak je, že to není žádný blud, že to není žádný sen, že je to skutečnost. Hrob neděsí, ale vesmír děsí. Naše epocha končí, končí 4. říjí. Těch znamení se teď množí. Ozonová díra, ničení deštních lesů urychluje, všecko tuto urychluje, zánik 4. říjí. Teď umírají jehličnany. A začínají umírat listnáče, odcházejí duby. To příští bude, že začínají buky a tak dále. To všechno umírá. A kameny se drolí lidským přičiněním. Duby jsou před katastrofou. Když už dub, no prosím tě, dub, to byl vždycky znamení silné jak dub a chlap jak dub, a to bylo vždycky takový jako něco, když dub, tvrdý dub. No a to ostatní přijde taky na řadu. My zahyneme.
Když jsem byla velice mladé děvče, byl mu tak asi 15 let, poznala jsem mladýho muže, který na mě dělal veliký dojem. Pocitovala jsem prudkou vzrůstající náklonost k němu, která se obrátila v žár, v hlubokou lásku. Jsem zjistila, že to od něho je náklonost k mladé holce, kterou má případně rád, tak zkrátka, že to není to, co bych já byla vytoužila. Tak jsem měla ten obrovský šok života. Jsem se podívala na hodinky a hodinky stály. A abych tuhle tu křeč jako zvládla, tak jsem řekla, zastavili se mi hodinky. Ale v této krátkosti se propadl svět. Za tuhle krátkou chvíli byl můj život ukončený. Velký city už jsem nikdy v životě neměla. Nikdo nic nevěděl. Nikdo nic netušil. Já jsem to všecko vybojovala, ale hrozným způsobem. Zaplatila jsem to životem. Vegetativně jsem začala žít. Ouško, ty půjdeš.
Sloupové hodiny zde ukradly jako mnoho věcí. Kivadlové hodiny jsem zastavila, a to navždy. Když mi byla sdělena smrt bratrova, tak jsem je přestala nechat v běhu. Co je to vůbec čas? Mockrát o tom uvažuju. Minulost známe, budoucnost neznáme. A přítomnost, když řeknu teď, tak už je to v minulosti. Čas mě připadá jako lidský výmysl, který pomáhá a je nezbytný, ale ve skutečnosti mě není vůbec jasný.